A spíše budu nadále hledat nový životní prostor třeba právě v Evropě. Včera zasáhl vlastně celé území Sýrie kompletní výpadek proudu. Přibánem se víc, co je toho příčinou? Na syrské úřady se nedopátrali, nebo alespoň neoznámili, co toho bylo příčinou. Samozřejmě to vyvolává spekulace o nějaké velké sabotáži. Bylo to naprosto můj minulý výpadek na celé území Sýrie. Ty výpadky během války se postřelí byly běžné, ale byly to lokální výpadky. Magie. Od 4. března do OC 6. Té brýle a druhé do stejné ceny máte zdarma. 1+1. Potěšte sebe či své blízké. Přijďte si pro brýle zdarma. Více na www.fokusoptik.cz. Fokus Optik. Vaše česká optika. E-auto v Bohušovicích nad Ohří servíruje březnové menu od Forda. Výrazné slevy na skladové vozy, financování a operativní leasingy a celou řadu užitkových vozů Transit pro všechny podniky. Je největší ta XXX noc ta. Chcete doma řádnou změnu, vyměňte vše, má to cenu. Váš byt vítězem vyhlásí v soutěži královny krásy. XXX. 4 lístek šťastných cen v XXX Lux Praha 100 důlky. Sleva 40% na zahradní nábytek, 44% na jídelny a obývací stěny a sleva 55% na kuchyně. XXX Lux ten... Já samozřejmě nikomu bych nerad bych někomu ublížil, kdybych třeba ho označil špatně a on mě přitom jako arabě označuje, nebo on mi tak říká. František Kinský je dnes hostem dopoledního radiožurnálu. Dopolední radiožurnál? Dopolední radiožurnál. A Lucie Výborná. Přesně na takovéhle poli se v těchto dnech připravují vojáci aktivních záloh v újezdu Klibava na Olomoucku. Na zatím největší cvičení záloh v Česku s názvem Hradba 2016 armáda uvolala 1100 vojáků. Ti se v Libavě postupně vystřídají do konce dubna. Jako první se cvičení účastní. I v mých předchozích filmech mě to zajímá, že jo, ten pohled odjinud, dětský pohled, dětský svět. A ten kluk to vypráví, my bychom řekli cynicky, ale on to vypráví nezaujatě. On neví ještě, co je špatně, co je dobrý ve světě a teprve si ten žebříček hodnot se snaží nějak poskládat a tohle se mu začne dít, že jo, kněz, který ho tam má maminka pošle. Na Holmenkollenu dnes začne biatlonové mistrovství světa smíšenou štafetou, ve které budou Češi obhajovat titul.